Já upřímně nevím, jak bych vám poděkoval, protože co jsem se díval na ostatní český kanály, tak tam většinou byla větší skupinka lidí, co házeli dislikey a celkově nebyli spokojení s touhletou hrou. Jenže tady u nás? Ne, nic takovýho. Tohle si snad ani nezasloužím, ale když už jste takový hovada, tak jsem si říkal, že hodinová epizodka by mohla být cool. Každopádně zdravím u další části naší Let's Play série na hru Alien Isolation. Hodinový části, pokud mi to teda vyjde, já doufám, že jo, ačkoliv jsem teda dneska fakt solidně stahanej jak malý štěňátko, ale zase na druhou stranu tohle je taková uklidňující, nádherná, harmonická hra, ve který rozhodně tady na nás nic nevyskočí a zkrátka tady není vůbec potřeba mých blesku rychlejch reakcí a podobných sraček, takže pokud si pamatuju správně, tak teďka musíme najít teda nějakou tu pomoc pro Taylorovou, jelikož nám tam docela pěkně zasrává podlahu svojí krví, space podlahu. A měl by to být tady na klinice San Cristobal? Jo, vážně, já se nedivím, že tam nikdo nechodí, to není kvůli tomu, že by tam byl alien, to už je jenom kvůli tomu špatnému názvu, co to... Wait a second, ono se nám tady otevírá, abychom měli nádherný výhled. No, kvůli tomu jsem sem nepřišel, já jsem tady, abych se sbíral goodies a... Huh? Odemknul jsem ti výtah, díky záhadný cizinče lomeno sexuální násilníku, ještě jsem si nevybral, který z nich budeš, respektive ty jsi mi to ještě neukázal, ale odemknul mi výtah a vypadá to, že mě vidí skrze kamery, takže je to tak trošku úchylák, ale možná se nám jenom snaží pomoct, to zjistíme během následujících, jo, máme hodně času, já se... Jako jsem unavený, ale na druhou stranu mi dneska docela sedí hlas a cítím se na to. Já se na to cítím, takže když se na to cítím, když mám svůj den, tak by to mělo být dobrý, že jo? Proč bych měl používat ventilačku? Já to chápu, on totiž mě bude sledovat, jakmile já tam vlezu. Já teďko tady tam takhle vlezu hezky po hlavě, samozřejmě, do tadyhle z toho příhodně vytvarovaného otvoru a on hnedka vzadu má kameru a, no, zavírám za tebou ventilačku jen tak pro jistotu, a taky zavírá ventilačku, ale zapíná kamera a teďko tam sedí u těch monitorů a that ass, shake that booty for me, girl. Ty prasáku, no dobře, tohle to bude chtít trošku vysvětlování, ale pokud na konci téhle cesty najdu to, co hledám, tak nebudu vůbec naštvaný. A Amanda doufám taky ne. A pokud tohle to nepraskne, protože jakmile jsou takhle dlouhý ty šachty, tak jako Outlast mě naučil jednu věc, že jim nejde věřit. Ale vypadá to, že jsme na správném místě, možná. No, tady to je červený, tady to není moc lepší, aktualizujem si mapku, to je docela důležitý, já na to budu určitě zapomínat, jelikož jsem prostě peachhousená, ale tak už to bejvá, nejsou tady nějaký goodies? Ne, strategicky schovaný za bednama. Right. To, no shit Sherlock, že si na, že to se ani nepotřebuje komentář, hej. Tak, nějaký ty složený kriplkáry, tyjo, já bych normálně, co kdybych udělal to, co dělám v Dead Rising 3, zasednul si do té kriplkáry a frčel si to proti alienovi, nebo takhle, že bych já bych takhle si vzal tu kriplkáru, tak abych ji před sebou tlačil a nasednul by na to ten alien a pak bychom hezky jeli jako ty zombíci v Dead Rising 3, nešlo by to, podle mě by to bylo dobrý, ale, tak dobře no, a výborně. Medical supplies. Me too. There are no supplies on this level. But there are plenty downstairs in the hospital dispensary. How do we get there? We? Do I look like I'm in any fit state? I need your help and you need mine. You find the passcode for the service elevator and then I'll come down to the hospital with you, okay? Passcode? Yeah. I can direct you from here. Morley or Lingard would have had the new passcode. Morley's office is your best bet. Ty jeden slizkej, vychcanej parchante, takže ty si tady budeš sedět za neprůstřelným, pravděpodobně neprůstřelným sklem a já půjdu na aliena samotná, samotinka. Ty seš teda ale pěkně zmrdskej parchant, že ty na to, ty on říká, že na to není v kondici, mně připadá celkem v pohodě, ale tak dobře no. Tak dobře no, stejně by se nám jenom plet do cesty a pravděpodobně by na sebe upoutával pozornost, takže nouzový přemostění, to zní seriózně. Tak to jdeme vyzkoušet, moment, musím sledovat svůj tracker, protože... Jinak bych chtěl jenom říct, pokud vás to zajímá, pokud... Cokoliv říkáš, parchante, já jsem si jenom přišel pro svoje sračky.
was far more unstable patients. Those who had trouble adapting to deep space. Just tell me where to go. Tragic cases. Přehrávačky nepotřebujem. Já vím, že jdu špatně, ale já se tady nejdřív chci porozhlídnout, jestli tady nejsou nějaký věcičky, které bychom mi mohli hodit. Do tohohle z toho se dá střelit a ono to potom vybouchne, když je blízko toho alien, tak by ho to mělo zranit a zdrhne. A nebo ho tím samozřejmě můžete přilákat, což se taky rozhodně hodí. Tak jo, máme tady nějaký skřínky na schovávání. Já nepotřebuju tvoji vědeckou přednášku o tom, jak se tady všichni lidi zbláznili a začali si navzájem, já nevím, šťourat se v určitých otvorech. Tak, neplatný zařízení a přístupová ladička, moje oblíbená. Tak jo, prciky, prciky, tohleto, prciky, prciky, tamhleto a cvakity, cvakity, bim. Sakra to, já jsem ale hacker. Ale předtím, než tam ještě vlezem, tak co jsem chtěl říct? Co jsem chtěl říct, tak je to, odpad, to máme plno, koukám, ale já nemůžu nic vytvořit, že ne, takže mě na to chybějí většinou ty věci. O ne, už nechybějí, jsem někdy něco schrastil. Lékárničku mám jenom jednu, tak zkusím sonickou bombu, já myslím, že to bude OK, má toho mám dost, já to mám víc, než jsem čekal. Ale co jenom chci říct je, že a teďko natáčím Dead Rising 3 ještě spolu s Alienem jako souběžnou sérii. Pokud sledujete obě dvě, tak jenom chci říct, že tady ten Alien dělám ty epizody delší, protože pro tu hru se to hodí, aby jsme se někam dostali. A ten Dead Rising nechávám na tý půl hodince kvůli tomu, že tam to je lepší, že tam jako vážně ta míra tý praštěnosti je lepší držet na tý půl hodince. Tam nechci dělat jako delší epizody, protože pak už by to nebylo za stolik vtipný a prostě je to lepší v menších dávkách, když to tady ta hodinová epizoda rozhodně nebude vadit, aspoň doufám. Děláš si prdel? To ještě musíme najít i... No kurva, jo počkej, už máme najít. Ten kód máme, nebo? Já jsem ho teda tady nikde neviděl, protože je do prdele. O, 1702. 1702. Což je to? A někdo nám spustil červený alarm. Tohle není dobrý, tohle to není dobrý. Protože většinou ty červený alarmy spouští taková velká černá... A kurva, fix! A kurva! No tak polez tím mrde. Budeme dělat, že tady nejsme. Tak, udělejte jde tu svoji dramatickou vstávačku, ano. Nakopneme tu hororovou hudbu, tak se mi to líbí. No a konečně teda ve třetí části téhle Let's Play série. To ten voces je fakt dlouhý, já ho chci. Teda, jako, že bych ho já měl, ne, že, no, to je jedno. To je jedno. Co se tady snažím říct je to, že konečně ve třetí části téhle Let's Play série už nás přímo tady bude nahánět Alien. Předtím jsme ho potkali, jo, zabil nás, jo, ale teďko už tady normálně v celý téhle lokaci budeme víceméně s ním a budeme tady teďko muset přizpůsobit naší taktiku tomuhle s tomu velkýmu zmrdečko. Ječkej, můžu tohle hacknout? Zadat vstupní kód, to můžu jít sem? Já nevím, ne, mám jít semhle. Takže radši nebudeme chodit tam, kam nemáme chodit. Já si připravím tu sonickou bombu pro případ, že ta děvka by se rozhodla, že mi bude šlapat na kotníky. Ha? No to je jedno, jsme tady správně. Dečkej, jak byl ten kód? Já jsem to možná 1072 to bylo, že jo? Kurva! Tak to muselo být 1702. Oh yeah! Sice až na druhý pokus, ale furt se to počítá. Tak aktualizujeme mapu. O ne, kde? To je blízko, on je hnedka za rohem. My jsme se mohli podívat a on jde dál. Já když to tady teďko tím nouzovým přemostěním zavřu, tak sice to zablokuje ty dveře, jenomže ta svině to hnedka zjistí a přeleze to určitě ventilačkou, ta kurva pitomá. No co se dá dělat, já to tady chci prošmédit a tohle to nám získá aspoň trošku času. Ty jo, že tady toho ale je, to se vyplatilo a už. Vidíte, teďko nám přijde. Teďko vysmejčil, že někdo zavřel ty dveře a průvan to rozhodně nebyl, máchale. Teda, už leze. Ty vole, to není dobrý, to není dobrý, běž pod stůl! Aha, tady jsou na pohovce nějaký věci, koukám. Na naší castingový červený pohovce. Teďko kontroluje ty dveře. On je to takový, já mám takovou konspirační teorii, že ten alien je ve skutečnosti převtělený údržbář a ha! Neříkej mi, že tady mají vesmírný kroksy, protože to by mě vážně nasralo, kdyby i po 100 letech ta děsná móda těch kroksů furt provázela lidstvo, protože to bych ztratil všechnu víru v
vůbec v celkově lidskou rasu. Kde je ten a dobrý, tak jo, necháme ho tam, vypadá to, že je na druhé straně těch dveří. Tak, teď jenom kde je ta posraná přístupová karta, někde tady, dobře, to mi vyhovuje. Pokud tady neumřu, tak budu šťasten, protože jsme blízko. Bota, to není přístupová karta. A výborně, goodies, no tak to sice taky není přístupová karta, ale do hajzlu jsou to goodies a to se počítá. Nic. Morley. Jaký to má být, moment. A29, A26, C21, no asi bych si to měl zapamatovat, ale... A ne. Jdeš sem, že jo? Jde sem? Ups, dope. Vidím jenom tu obrovskou hnusnou hlavu. Já mu tam hodím, co bych mu tam hodil tu bombu a já bych se zatím vysmáhnul, kde to má být? Jo, bezva, zase v té části mapy, kde to nemám odhalený, do prdele. No což už, no. Tak, počkej, ty tlustej svěňáků, tu máš. Sledujte, jak hnedka úplně chytne rapl. Už? Běž to zkontrolovat, určitě tam bude někdo zlobivý, kdo potřebuje naplácat, tak a teď to tam bude... Něco kdyby hezky schejbne a bude si říkat, co to kurva? Kdo mi sem háří, že ten bordel? Pardon, to bylo trapný, už nikdy nebudu dubovat ve Střelce ve svém životě, protože on nemluví, ale... A to je právě to vtipný! Tak jo. Tady máme zase šachtu. Ale tady by to mohlo... Co to slyším? Pípání? Pípání znamená SAFE STATION! Fuck yeah! To nám usnadní teďko náš postup, protože jestli nás teďko zezadu píchne alien, tak aspoň budeme pokračovat odsud a ne od začátku vůbec, kde jsme začali nahrávat. Takže tady vidíte, že jako ty safe stationy rozhodně jsou nějakou... Už? O ne, už to proběhnu. Hele, trubicová bomba. No, už zní jako docela něco, co by mohlo roztrhat tu černou mrchu, ukáž. Trubicová bomba, tak to zkusíme, koukám, že na to mám všechny věci. Prc, tyjo, to chce dvě rozbušky, dva senzory, dva injektory. To je teda ale docela fakt hodně namáhavá prasečina. Ukáž, jak to vypadá. Tyjo, no ale vypadá to celkem nebezpečně, jestli se ptáte mě. Tohle z toho jako vytáhnout na letišti, tak už ležíte dole. Kde je ten debil? Někde tamhle, a tam já potřebuji zrovna jít, neprolejzej mi prosím hlavně. To píči! Nebyl tam on, že ne? Se mi to jenom zdálo? Asi jo. Tak jo, vypadá to, že jde pryč. Kam si? Já bych ho třeba asi znova odlákat, jak tak koukám. No možná jsem tu trubicovou bombu neměl dělat. Ta trubicovka by ho měla přímo zranit, jakože fakt by mu měla dát poškození. To by měl být normálně výbuch jako prase. Takže když to dobře trefím, tak by to mělo fungovat tak, že ho to odežene. Etanol, ten jsme teďko vyprcali. Jenže to je taky tak, že záleží, jaký to bude mít zpoždění, ta trubicová bomba, jestli ho tím vůbec trefím, a no. Myslím si, že to není zrovna nejlepší, jakože, způsob obrany. Spíš bych byl radši, bych dal ruku do ohně za plamenomet. Chápete ruku do ohně, protože, to je no. Regulated medical waste. Jo, jistě, jistě. Regulovaný, říkali. Třídíme odpad, říkali. Stejně to vždycky prstnou jenom do vesmíru a jdou dál. Tak, to už vypadá. A tady jsou ty A28, A20 něco místnosti. Tak to je dobře, to je dobře. Mrkneme, co tady máme teda. Pokoje v rajónu. Takže my to tady budeme muset prolíst pokoj po pokoji. Ha! Vesmírná mrkrovlnka. Tyjo. Bych si tady hnedka nacvakal režim na popcorn a už bych to tady chroustal, ale... Co mi připomíná, že mě občas fakt sere, že nemůžu jíst během točení let's playe. Teda mohl bych jíst samozřejmě, ale to pak je strašný, takže jako... Myslím, že nějaký český let's player to dělal, že žral během nahrávání a ty... Vždycky to bylo takový, jakože ty komentáře potom už zase, ty vole, musíš u toho žrát, vážně to nemůžeš vydržet, takže... O, výborně, aktualizačka mapy. Ty, ale ten parchan tady někde čmuchá a já ho nemám na radaru, což je horší, než ho tam mít, protože nevím, odkud přijde. Mám sonickou bombu vybranou, že jo? To je dobře. Takže tu budu možná muset hodit. Jako, jakmile mě uvidí, tak budu v prdeli, to už mi ani sonická bomba nepomůže. Dokud nemám plamenomet, tak ho pak... O, hele! Vypadá jako příjemný místo, kde by doktor Morley mohl trávit svoje poslední minutky. Ukáž? God damn it, to není on, ale tohle by mohl být on. Nevím, jestli ho poznáme podle obličeje, ale... Vstupní karta! Děkujeme, doktore, děkujeme. Ty, on to tady ale působivě surrealisticky vyzdobil, to si musí nechat. Tak jo.
O, já jsem zavřel hajzlíky. Doufám, že jsem tím nepřilákal aliena, takže tohoto sere, ten má rád bezbariérový přístup. Kam máme jít dále? Moment, můžeme pokračovat, nebo... Tyjo, tady je fakt těch pokojí. Kurva, my se musíme vrátit až zpátky ke Kulmanovi, jo? No to si děláš kozy. No, mohli bychom jít takhle tudyma a prozkoumat i ty ostatní ty. I ty ostatní pokoje, takže tam určitě bude v každém nějaká věcička nebo dvě, co bych... Já hlavně bych nechtěl minout nějaký plánek, protože vy už jste mi psali, že jsem určitě něco minul a já s tím jako počítám, protože vlastně tady zrovna, když máte aliena v zádech a všechno, tak jako sbírat tady vážně všechno, to je taková docela sadomachistická. Čištění vzduchu, popašný systém, přístup dveřmi, čištění vzduchu, tak to vypadá, že to je jakože zapnutý celkem dobře. Poplašný systém bych asi nechtěl, sice bych ho tím mohl zmátnout, když tady všechno začne řvát a podobně, ale injektory, dobře, dobře. Aspoň něco tady seberu, když máme tu hodinovou epizodu, tak si můžu dovolit i trošku něco proskoumat. Odpadu máme plno, to je zajímavý. Tady to můžeme naladit, jo. Zajímavý. Ha? Ah, super. Jsme tam? Indeed, počkej, kam jsme se to vůbec... O, to je zkratka! Aha! Cool, cool, tak tím pádem ho úplně obehčíme. Ho tam necháme v těch pokojích, ať si tam klidně provětrává šunky a my tady zatím strategicky zdrhneme a on vůbec nebude mít páru. Stupidní alien. Sice, já nevím, jako on má tu strašně dlouhou protáhlou palici, ale jestli je vážně celá vyplněná mozkem, takovej dlouhej šišatej mozek, kdo ví? Já bych spíš řekl, že ne, protože i když těžko říct, no, ty alieni to není tak, že by byli blbí, oni prostě jednoduše jsou a fungují jako takový perfektní zabíjecí stroje, takže nemají morálku, nemají svědomí, prostě jednoduše jdou a je to prostě přežívací mašina, no. Takže, a že by byli blbí, no, těžko říct, no, v některých filmech vypadali jako, že celkem si s některýma věcma poradili, jako třeba se zapínáním čudlíků a podobně. Kudy jsme to šli, aktualizujeme mapu, to je dobrý. A kurva, to není ono. Oddělení pro sedaci, to asi není. A už jde za mnou. Ha! Už zjistil, že mu něco uteklo. No, no, nebo je steak, ty děvko, tamhle můžeme něco přemostit, ale jinak to asi nevypadá, že by to tady bylo dobrý. Kde je ten debil? Ty vole, on to jde zkontrolovat. Sestřička ví! Si to rozmyslel. Dobrý, dobrý. Ne, nebo ne? Ne, dobrý, jde tady okolo. A on, aby mě neviděl skrze to sklo. Kurva, fix. Regulated medical waste, už mi po druhý zachraňuje život. Táhne si to někam do hajzlu. Tak tohle je taková ta velká místnost a nejsou tady nikde goodies? Posraná pasta, kora. No ne, o ne, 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 ne. Takže bych mu tam hodil tu sonickou bombu tamhle? Padej hajzle, no. To píči, to byl hot. No tak to je v prdeli. Jak se, jak asi teďko tam mám projít, já myslel, že to zapadne za tu postel a ono ani, no. On to tady bude kontrolovat, God damn it, tak se aspoň pávám, já tady vidím přemostění, tak zjistíme, jestli tady není něco. Jestli tady není něco novýho. Ukaž. Bude asi to samý, co? Hele, signál kamer. Co jsem to udělal? Kde je ten troll? To je jedno, nebudeme nic přemostovat. Co to kurva? Ah, výborně, jde na správnou stranu pro náš případ. Tak, sonickou bombu tady nechal. A do prdele, ne, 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 ne. No nic no. Takže asi safe station. Pozdravuj maminku, pozdravuj tatínka. Dobře, tak je super. To je super, kde máme... O, ale neříkej mi, že máme safe... Kurva, my máme safe station tam, kde jsme... No, jistě, že jo. Až tady. No, co se dá dělat? Známe postup, takže... Vezmeme trubicovou bombu, nebudeme si ji teďko vytvářet, že to nepotřebujeme. Tak jo, tak to proběhneme rychle. Víme, kde by měl být Dr. Morley, co je dobře. Vezmeme si tu sonickou bombu do paznechtu. Půjdeme dál, půjdeme co nejrychleji. Já to tady nebudu stříhat, já to vyberu. Jenom tam vlítnu pro tu kartu a poběžíme zpátky. Já vezmu tu kartu, hodím mu tamhle na druhou stranu toho okruhu tady, mu hodím tu sonickou bombu, ať si jde chytat debílek. A
počkej, to nebylo, co? Tady byly akorát nějaký ty věci. Nebo aspoň jedna věc, jo, tady. Jeden náboj do revolveru, to se vyplatí. Takže bych mu to hodil... Já mu to hodím tamhle. Tak, pak si tady, pak poběžím na druhou stranu. Už se chytá? A mi neříkej, že ho tadyhle to nerajcuje. Ha? A, už běží. Si děláš srandu? Tak já myslel jako, že... No to ale ty vole... Jsem si tam vyhodil sonickou bombu úplně nadarmo, protože ten idiot prostě je ignorantní, jak... To je ignorant, to je prostě ignorant. Hlavně, že já když se tam sluním, tak to hnedka, to půjdu zakousnout tu malou čupku, co tam vůbec zkouší, ale... Ty vole, tolik odpadu. Ale... Tyjo, neříkej mi, že tady je šachta. Do prdele. On tady někde vyskočil, blízko, o ne, o ne, o ne, o ne. Jde kontrolovat papučky? Ne, jde kontrolovat moji únikovou cestu, no tak to je stejný zmrt. Počkej, já tady ještě vyberu toho pacienta. Sorry, já on vlastně nic nemá, aha, Tak to bylo vážně, jakože to stálo za to. Jo. Až ty musíš být takový dement. Jdeš na druhou stranu, správně. A tady jakhle nenápadně projdu, jestli nevá. Ty on to zase otočí, do prdele. A já chci umřít. On furt chodí tou cestou, kudy já chci odejít, co já pak s ním mám asi... Ne. Bylo dost dramatický otočení, on se teď nemůže rozhodnout tady. Ty si ze mě snad děláš prdel. On tady bude okolo mě kroužit. Jak slepice okolo flusu. A dobrý, ok, už je někde zase v hajzlu. Teďko je zase... On je furt v tý... On je buď tady, smrdí okolo mě, anebo smrdí v té chodbě, kterou já se potřebuji vrátit zpátky. To je prostě super. Co já teď s ním mám asi do prdele dělat? Kdyby teď vles... že by? Jsem slyšel takhle do šachty, možná. Pokud mě můj sluch nešálí. To by bylo super. A někde tamhle je ten hajzl. Tak teď kdyby jenom nešel tu... Do prdele. Tak teď jsem tuhej, on je kuchne, já nestihnu zalíst zpátky. Aha! Běž. Ha? Jsi to zase rozmyslel? Tak ale do hajzlu. Já jsem si říkal, že se dneska za tu hodinovou část aspoň někam dostanu, ale ten alien pravděpodobně asi na to má jinačí názor, jak na to tak koukám. Ty on je přímo tady. O ne. To jsem tuhej. Vem si tohle. Bude to fungovat, doufám. No, zachránil jsem si život, i když teda, nevím, asi to nebylo potřeba. Ta sonická bomba. Můžu si vyrobit další, to je dobře, protože to potřebuju. Když už jsem si to tady všechno vysral. Ještě furt to čekuje, nebo už jde dál? Třebuji, aby vypadnul z té chodby. To je vždycky jaký problém, když je tady takováhle jedna jediná chodba. Kterou já se potřebuju vrátit a ten parchan v ní furt smrdí. No a už zase... To je v prdeli. Tam běž, ano, výborně. Do těch ubikací, tam vypadni ty parchante. Najdi si tam ty tvoje luxusní papučky a sežer je. Schramstni si je, zadav se nima. Víš co ty čubo? No ne. Já jsem mu to nechtěl hodit na palici, to fakt sorry. To jeho to už ale vážně asi musí srát ty sonický bomby, jak mu tady furt někdo... Hučí a kňučí do ucha. Tak moment, já si vyrobím ještě jednu. Tohle to mělo být hladký. Ty vole. Ne. No jistě, že jo, běž tam kam... To zase otočí během chvilky. Běž do té skurvený šachty, vole. Ne. To je fakt takový kazišuk ten alien. No a už se zase vrací zpátky. Já bych tam mohl zkusit své šance a potom bych akorát zjistil, že ten koňomrt se zase otočil a už bych měl čelist zase v hlavě, no. To je... Já ho potřebuji...
Moment, a už jde? Já potřebuji dostat tamhle. Vypadni ty sračko. Chytne se, doufám, že jo. To by neměl být zas tak daleko na to, aby to neslyšel. Mazej, cupitej. Kam to frčel do šachty? To proleze teďko vrchem až tamhle, že jo, k té sonické bombě. Doufám, co tady mám, kouřovou bombu, to už je jediný, co mi zbývá, no tak to je super. Kde zase je? Ty vole! No tak teď jsem tuhej. Tohle to bylo tak těsný. Kdyby nevlez do té šachty, tak by mě tady viděl, tady jsem stál přímo pod osvětlením, to mě poser. He, dobrý. Dobrý, tak jo, teď už jenom neposrat tuhle finální část a budeme doma. Budeme u doktora a všechno bude v nejlepším pořádku. Tak jo, teď už nepůjdu do té posrané slepý místnosti, kde jsem akorát tam našel tu přemostěvačku, která mi byla upřímně opak hovnu. Hele, tebe jsem nevybíral, nebo jo? Ha, nevybíral. On teď zase někde vyleze přímo přede mnou. A? Že by? Nic neslyším, myslím, že asi ta sonická bomba ho... Jsem tady správně, že jo? Jo, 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 to je ono, to je ono. Jakmile tady za těmhle s těma dveřma už by to mělo být OK, snad. Možná. Doufám. Tam už bude ten doktůrek, i když, no... O ne. Už jde? Ty vole. Ne. Ne. Jestli tady někde vyleze, tak to bude pěkně na hovno. Kde se s ním máme spojit? Zase zpátky tady? Super, tak jo, já si přepnu na revolver. Ty jsi takový zmrt, Coolmane, vážně? Cože? Počkej, proč se ten dialog opakuje? Asi nějaký bagáček. Tak já jenom počkám, než to projede. Dobrý, OK. Takže kde to máme přesně vydat? Jo, tady, OK. A kde je ten výtah? OK, tak vypadni. Dělej ale, potřebujeme mít, ty vole. Tady to není zrovna dvakrát bezpečný. Já, možná by se asi... What the fuck? Co... Moment, co to... Co se právě do hajzlu stalo? Ona si pravděpodobně, jak se tam... Jak se tam bugnul ten rozhovor? NE! AAAAAAAH! To mě... Poser! AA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 
Kulman, ten rozhovor, on tam pak zůstane stát, on měl asi jít k těm dveřím a tam ho měl stáhnout ten Alien, protože to bylo vidět, jak po něm drape. A místo toho mu tam jenom vybouchla hlava. A potom ještě v tom výtahu on na mě... Tohle co jsem nečekal, do prdele! Tak tohle se mě bodlo u srdce, no ty vole, aaaaaa! No nic, tak já už to tady teď jako střihnu a uvidíme se u toho výtahu. Ty vole! OK, tohle to mi zabralo nějaký čas, ale snad už se to teďko neposere, já tady nebudu zůstávat o nic díl, než bude nutný, aby se ten rozhovor nebagnul. Damn you, Coleman, you knew that thing was here! Now that's unfair, I thought it might be there, there's a difference. Now the passcode! 1702, OK? Now let's get down to the dispensary! Of course, a promise is a promise. I'm sorry for putting you through this. I'm going to step into the other room to punch the code in and prime the elevator. Then we can use the key card to take the elevator down. OK. Ale teďka bych chtěl vidět tu animaci v její plný kráse a nechtěl bych vidět zase tu zasranou vnitřní čelist toho aliena. Tak jo, OK, vypadá to zatím dobře. Vypadá to, že ten rozhovor není bugnutý, to je cool. Takže teď by to mělo vyjít. A jestli ne, tak na to seru a stejně běžím, tamhle je ten výtah. I collect my things and we can leave.
Jo, dobrý, ok, tak už je to v pohodě, tyko hezky půjde. A co tam za ním nečeká? Červená karkulka, velký zlej vlk. No nic, já na to seru. Tak, mrdat na aliena, jedeme dál. Dobrý, tak jo, výborný, výborný. To sakra, tohle to, jako, teď jsem se jako fakt v tom výtahu, jak na mě skočil, to jsem se leknul asi nejvíc zatím, co hraju Aliena, protože teda to, co jsem vůbec nečekal, sice to bylo nějak bez zvuku, jak to celý bylo nabagovaný, ale tam stačilo jenom, že já jsem vůbec nečekal, že tady ta děvka bude a no, byl jsem tuhej, jo, výborně, sejvík. Tak, ještě máme, kolik máme času? To ještě docela dost, ještě máme celkem dost. Já bych řekl, že bychom mohli najít tu lékárničku, když se mi bude dařit. Těžko říct, jak je to tady ještě velký. Sjeli jsme teda do těch nižších pater, takže uvidíme. Je to zamčený, tak se aspoň podíváme, jestli tu nejsou nějaký goodies, já si myslím. Aspoň pojivo, kurva, my máme plno pojiva, aby jsme něco vyrobili. Další sonickou bombu, fuck je, yeah. Potřebujeme vůbec na to pojivo? Ne, nepotřebujeme, aha. Aha. Tak to by potom vysvětovalo, proč mám plno. Já nemám na lékárničku tu věc, protože jsem to zase vyrobil, jsem to posral na ty sonické bomby, že jo. Je tady alien? Nejpadá to. A, kurva je tady, ale není tak daleko. Co to je? Omračovací obušek, ha? Budeme si hrát zase na ty fašistický poldy z Half-Lifeu, budeme tady obuškovat. Tak počkej, máme omračovač, jo. Takže máme jeden náboj do něj, to je úžasný. Ale pochybuji, že to bude fungovat na vetřelce, takže ten jako se mi maximálně vysměje, že musíme s ním buškádlit bradavky. Takže tak to úplně nebude fungovat, ale... Teď to je zamčený. Moment, neotevřeli si ty dveře, když jsem z nich vytáhnul ten obušek. Jinak co jsem zjistil, že když ho takhle nevidíte a na tom... Když ho takhle nevidíte přímo a na tom motion trackeru, tak je... Bezpečný i nebo takhle jako no, tady není zrovna nic moc jako 100% bezpečný, ale můžete doma takhle chodit, stát a jít, jo. Nepotřebujete být skrčený, ale jakmile je jako že je blízko pod nějakých těch, jo do prdele. O, tady někde byla větračka, že jo, tamhle, tam že nebude líst. No on se tady bude všude plíst okolo. Ale je to o dost rychlejší to chození a produkuje to nějaký hluk, uslyší vás, když bude jako blízko, ale dokud není na tom motion trackeru, tak je to efektivní, protože se tam dostanete rychlejc. Teď jak jsem točky. Tohle, a ok, podíváme se na komp, jestli tady něco bude, protože... Do prdele, co tady máme dělat? Odpad. Sevastolink mi ukáže tu správnou cestu. Urgentní, šerifovo tajemství. Do prdele, tady to kveč. Na tohle z toho ovládání těch terminálů si musím trošku zvyknout, nebo takhle ono. To jenom potřebujete dostat do ruky a pak už je to OK. Tak to nebudeme čí. Aktivuj chladící systémy. Pozor, vodíková tlaková nádoba číslo 6 nenalezena. Tak to aktivujeme. Jo, tady to chybí. A tady na druhé straně jsou obě dvě. Jo, dobře. Tak pojďme tady. To nám zpřístupní ten pokoj, že jo? Přepne se to na zelenou, nebo to je marná snaha? Jo, cool, je tam zelená, takže máme zelenou. Tak opatrně půjdeme, vypadá to, že ten alien se tady furt někde šmirguluje okolo, ale není přímo tady, což je dobrý. Ať, to prdele, ono to vždycky jak jenom problikne z toho mám úplně. Ha, to je ta chladící nádrž, kterou potřebujeme na ten vedlejší pokoj, no nic, podíváme se, jestli tady nebudou něco mít. Tyjo, zrovna tohle to jsou ty securityáci, ty by mohli mít nábojů jak nasráno, a i když no, oni asi když je sem naložili, tak už je rovnou vybrali, co? No jo, moje chyba, jsem špatný looter. Moje znalosti ohledně toho jsou asi pravděpodobně fakt nízký. Ty vole, já se bojím, že mi sem vleze. Ale on asi neví, že jsem tady. Takže snad dá pokoj. To není dobrý, to je přímo na té větračce, no, teď je nade mnou. No já nevím, hochu, máš tady jenom jednu větračku, co jsem viděl, kterou sem můžeš vlíst, tak snad to nebude tak horký. Tak, teď se to otevře tady. Teď zase zmizel ten sráč, ne, on problikává. Ty jedna děvko, ona mě bude někde čekat, on tady tutově už si brousí hnáty. Už si brousí zub, ale... To mi může být jedno. Jo, aha, no to máme vlastně plný ten inventář. Pojiv máme jak nasráno, bych tady mohl spojit v podstatě cokoliv. To je taková izolepa, něco jako v Dead Rising 3, tam se taky všechno slepuje, ale tady... Počkej, co tady vůbec máme najít? Aha, tady je přemostivačka, takže nám asi odemkne nějakou další cestu, co?
Seeks and bootování. Přístup ventilací, to zní dobře. Vypneme čištění vzduchu, snad se neudusíme. Samuels, there's a jo, bingo. Lingard, senior medical officer. Should be able to find out where they're keeping everything in her office. Good luck, Ripley. Hurry if you can. Hurry if you can? Does it look like I fucking can? No, pokusíme se, že jo, jasně, že se pokusíme, protože jestli nám tam Taylorová vážně krvácí brutálně, to je doufám ta ventilačka. No, tak tady motion tracker je úplně na hovno. Šmarja, to je dlouhej žebřík, tohle není dobrý, co to je? No ne, tyhle ty šachty mám rád, tam by alien, že jo? Ne, dobrý, nebyl. Já si pamatuju, že když jsem hrál první Fear, tak tam je jedna scéna, kdy takhle lezete po žebříku, nebo ve dvojce to bylo, a pak je tam takováhle šachta jako... Ne úplně až nahoře toho žebříku, takhle fakt jenom mezi a tam na vás vyskočí Alma, to jsem si teda měl fakt, to jsem si učurnul upřímně. Takže to bych ne, tady výborně, goodies, jo, tam toho bylo docela dost, nevím přesně co, protože there is no time to look, ale bylo tam něco, tak to je puštěná televize strategicky, aby mě osvětlila, aby ten alien hnedka věděl. Do prdele. Heh, díky. Se bude hodit rozhodně mě víc než tobě, kam máme jít tudyma. Tak to zkusíme, jestli to půjde to oblíst. Jo, asi snad jo. Zatím nevidím tu velkou černou mrchu, takže budeme to riskovat a půjdeme takhle. Tak, o, výborně, výborně, máme nějaký, co to ještě bylo, náboj do omračovače? Nevím, na co ho ještě budu potřebovat, asi na humanoidy ho využiju, ten omračovač. Co pak je tady něco, je tohle to ten terminál tý? Jak ona se jmenovala? Link, blblbl. Výdejna je prázdná. No to snad ne, kurva. Jestli je výdejna prázdná. Počkej. Osobní majetek, skřínka 3-2, kód 1-12-12. Aha, aha, zlatá bula sicilská, říkáte. Tak jo. Ještě to jenom zkontrolu. Myslím, že tady toho asi nebude víc. Nepovolený operace, well fuck you den. Hlášení od Lingardovi. Oh, to je přímo jasně cutscénou. Mrs. Lingard, senior medical officer at Sevastopol Station. I want to state for the record. I have been placed under duress with regards to the compromise patient zero. And Ransom, Seekson's head of operations, he made certain threats for my career and my certification. I want that on record. God, help me. That woman needed help. I didn't know what type of parasite she had encountered, but it had planted something inside her. I am so sorry. I had no way of knowing what would happen. Samozřejmě, samozřejmě, kdo to mohl vědět, že jo, že když na někoho skočí facehugger, naklade do něj vajco, že se z takového malého vajca může vylíhnout takovej velký černý parchant, to není nic rasistického nebo tak něco, to je prostě to prdele, kurva, fix, to přiláká aliena jak svině, že jo, už sprintí, ale on nebude moc jít přes ten oheň, že ne, o, ty vole, jak to rychle obíhá, ty krásu takový sprinty, mrdat, běž pod ten zasranej stůl, on mě zabije. Já jsem tady úplně blbě, ne, nezabije, on je úplně tupej, on tam sice stojí v té chodbě, ale nenapadne ho, že jediný místo, kam bych mohl jít, je sem. Ty, ale já jsem se mu neměl ukazovat. A, teď ho budu muset odlákat, no nic, a... Ne, co to do prdele? Tak ale no, tak... Jak mě viděl pod tím stolem? To bylo pěkně trapný. Pičky, kdy mám zase uloženou teďko tu hru? No, měl bych ji mít uloženou... Jo, tady má, jasně. No nic, tak já to tady zase střihnu, protože ta svině prostě... To já... Teď budu muset si sbírat zase... No, to bude chvilka, ale stejně. Poznámka do deníčku. Příště už ne pod tenhle posraný stůl. Radši vezmeme tady tu postel, ta je aspoň skrytá takhle za rohem, takže by to neměl ten parchant vidět. Já to tady znovu odpálím. Ty, ale jak úplně zařve ta Ripleyová, ten dubbing se mi dost líbí, protože je to teda fakt procítěný. On to teď půjde rychle zkontrolovat, ten tlustej zmrt. Ha? Kudy to vzal? On šel na druhou stranu. No já teď budu muset najít nějakou jinačí cestu odsud teda, protože... Prodlejte operační sál a najdi lékař. Jak to mám kurva fix? O moment, já budu muset jít tudyma sem, protože tady jsou takhle dveře a ty by měly vyjít někam do tady z toho prostoru a snad na ten operační sál.
Dobře, to zní logicky. Čekaj, já musím počkat, až odejde ten sráč, protože oni jinak uvidí přes ten oheň. Přestaň obdivovat ty plamínky a koukej vypadnout. Dělej. Já nemám celý den na to, abych tady vážně stepoval. On vyloženě čeká na to, až já půjdu ven, abych se podíval, co to tady vybouchlo. A už? Už jde dom? Už jde do domečku? Já na něj nevidím skrz ty plameny. No, vypadá to, že se nechytil. Vypadá to, že za mnou neběží, takže to budu brát jako dostatečný štěstí na to, abych se odsud teďko dostal. Kudy teďko můžu jít? Jo, tudy... Jo, dobře. Jenom takhle po tom okruhu. On možná půjde takhle za mnou. To by mi docela hrálo do karet, protože... Když poleze za mnou, tak to bude mnohem lepší, než kdyby byl někde. Já na to seru, na tohle, na tyhle postranní chodby nebo něco. Se hlavně chci dostat tam, kam se... Co to zase kurva bylo? Ten Sevastopol se rozpadá pod rukama. Tak, tohle je ono. Snad. Jo. Ne, neříkej mi, že to je v červený. Do prdele. O ne. Už jde. Jde dělat kontrolu. Jo, už je tady. Ty vole, on mi se vleze. Já musím dát pryč ten tracker, on ho jinak uslyší a půjde mě čapnout. Nelesaš se. A on je tamhle. A už jde zase zpátky. Ty vole. Já jsem tu, hej. Do hajzlu! No, co nadělám? Měl jsem pravdě... Tady je hnedka vedle skřínka, já jsem nemohl jít prostě do té skřínky, protože jsem ji neviděl. No dobře, okej, tak se zpředved. Sráči, ty vole, budu se týt zase od znova. Ach jo. Tak zase ta část, jako je to hodinovka, to je sice pěkný, ale vypadá to, že ji budu nahrávat tak hodinu, 40 minut možná víc, protože už jsem zase tady a... God fucking damn it, alien. Jsem tady toho dementka odlákal, on tady zatím takhle bude... Tu je upřímo u safe station, aha, tak tam budu muset zaplout. Moment, tady je ta skříň, tady se můžu schovat, to je dobře. Oh, goodies, jeden senzor, jak jsou dneska štědří. Tak. Do prdele, kam to zase smahne? A, někam úplně do prdele, to je dobře. Někam tamhle za ty dveře, které jsou zamčený. A já půjde to hacknout? Přístupovou kartu! No tak aspoň si to savenem zatím tu hru. Protože, a jelikož jo, já jsem obešel takhle vlastně ten plamen. Pod tom kruhovým... Jo, OK, safe station, terminál. To vypadá celkem nadějně, odpad nějakej... Oh, molotov! Nice! Tak místo plamenometu bychom mohli usmažit takhle trošku. Nevím, jestli to bude fungovat dobře, doufám, že mě nedá vodné. Dobrý, okej, máme savík, takže se nebudu muset vracet tak daleko, jestli mě teďko natrhne. Ty svině. Ha? Je ve větračce? Dobrý. On se mě bojí. Posránek, tak mrkneme se na terminál. Jestli to je něco dobrýho? Morley... A... Kód je 2505... Což je to? 2505, OK. Uzavření kliniky, soubor poškozený, starý přítel, zavření nouzového ventilu. Tak to aktivujem. Bůh ví, co to dělá, ale podle mě to bude určitě skvělá věc. To vypne ten oheň, že jo? Jo, já si myslím, že ten nouzový... A tady je ta kartičanda. Moment. 2505 to bylo, že jo. Jsem nečekal, že to bude hnedka tady vedle, ale no, ono by to dávalo smysl, protože tohle je ochranka. Já jsem si to myslel, že to tady budou mít. Tak, teďko nenápadně... I'm on my way. I'm coming. Baby, I'm coming home. Proč ta sračka musí být zrovna teďko... Ne, dobrý, vrací se semhle. Tak, teď jenom vstupní kód. A bude to chtít ještě hacknout, nebo vem OK. Haha, do hajzu, tady to zrovna nevypadá moc příjemnějc. Jo, já jsem si všimnul. Ale dobrý, zatím ho tady nikde nevidím, toho smraďocha. Ale už ho někde, už tady zase škrábe. A, vypadá to, že Parchant přišel na to, že tady někde jsem, tak já si jenom rychle aktualizuju mapu a budu se muset schovat. O ne, už leze. Ne, neleze. To je takový zmrdeček, těžko říct, jestli vyleze, nevyleze. Tak jak jsme daleko? Operační sál tu dima. OK. No tady zrovna on je, takže si myslím, zrovna nechce, ale...
Co nadělám? Co kurva nadělám? Jaký jsou moje šance a možnosti? Nevalný, nevalný. Projdeme to tudyma, nebo? Ne, prcat, půjdeme tudyma. Dobrý, zatím nemá zájem, respektive má zájem, tenhle ten smradlavej zmrt má vždycky zájem, ale teďko mě nevidí, takže má smůlu, jeho zájem si může strčit do prdele. Nebo jakýkoliv, nebo je mi jedno, jakým otvorem disponují alieni, tak kde je ta posraná lékárnička už, ale? A safe station, kdyby tady byla, tak bych byl taky moc nadšený, ale místo toho, že by? Ho, výborný. Tak jo. Po 45 minutách hraní jsme našli lékárničku, zatleskejme si, přátelé. Cože, slyšeli jsme výstřely? A pokud je slyšel ten alien? Pokud jsme je slyšeli my, tak je slyšela ta věc taky, no. Ne, že by mi to vadilo, protože já jsem rozhodně nestřílel, takže kdyby ten hajzl vyběhnul někam jinam, by to bylo náramný. Mám to jít prozkoumat, nebo? Ty krávo, on tady vyleze z větračky, co? Smraďoch. Moment, já si aktualizuju mapku a není tady nějaká zkratka zpátky, nebo to budu muset zase celý úplně až zpátky proběhnout? No to vám teda ale upřímně šukám. Ambulance, elektra... God fucking damn it! Zpátky na tu posranou recepci, no tak to je geniální. A pojďme, mohlo by to jít někde tudyma. Nebo tudyma, přes elektrárnu. Těžko říct. Zkusíme to, uvidíme, co najdem. Taky jako, co můžu ztratit, že jo? No, svoji uloženou pozici, jasně. To bych asi fakt nechtěl, ale... injektor. Zkusíme to a uvidíme. To vypadá celkem... safe station! Neříkejte to tomu alienovi, ale já si to jdu uložit. Což je to? Už zase musím spouštět nějaký sračky, evakuační, no tak to teda, ty, a moment, to by mohlo být ono, nebo o co jde? Já nevím, je to generátor, svítí to zeleně, já tomu věřím. Uvidíme, co to spustí, buď toho budu litovat, nebo se mi to bude líbit. Tak, praž do velkého červeného čudlíku, vypusťte drony. Co jsem to zase udělal? Že by? Možná jsem si tady vypustil nějakou cool věc, a nebo pustil to, co jsem měl pustit. Těžko říct. Ha? Podíváme se. Hele, to je ono! Já jsem na správném místě, kde by to byl kurva čekal. Tak, alien tady nikde nesmrdí. Kde se to zapíná, ta evakuační věcička? Obnovit energii. Zdravíčko. Vypadáš nádherně po ránu. Tady jsou androidi, ty vole, jestli to pustí androidy, no tak na to seru. Tak zapojilo se to tam? Zapojilo. Tak kde je problém? Je to tam už jako všechno, nebo ještě něco potřebuju někde? Takže mi to furt ukazuje tady, takže to asi ještě není puštěný, nebo jo? Ještě jednou? O co jde? Generátor máme, tady to palí. Rozbuška, proč ne? Není tady ještě... Kam to zase lezeš, ty mamrde? Se podíváme, jestli ještě někde nechybí... Nějaký ten článek nebo něco, jako chybilo tam u toho chlazení. Stejně kde něco neleží, co bych tam ještě potřeboval vrazit. To je čupka! Já jsem si ho vůbec nevšiml, že něco kapalo, zase ty dvoumetrový sliny z té šachty, tak teďko jsem byl fakt slepej, teďko jsem se soustředil na to, co potřebuju najít a ten debil toho využil. Tahle ta hodinová epizoda nebyl vůbec dobrý nápad, sice se aspoň někam dostanem, ale teda no. Já už začínám pomalu ztrácet svoje sračky, moje nervy jdou jako vážně celkem do toalety. Jste si mysleli, že řeknu do hajzlu, jo? Tak tohle se tam zapojí, cool. To je jediný, co se tam musí zapojit, ne, tady ještě z druhé strany musí být jeden, nebo ne? Jo, tady je ještě jedna sračka, která je potřeba spustit, do prdele to nemůžou říct hned. Nemůžou prostě říct, jo, jsou tady dvě věci. Tady dvakrát podržíš Ečko, teda pomačkáš. No možná třikrát, raz, dva, tři. Flák do knoflíku. No a bude to fungovat. A jestli to pustíte androidy, no tak do prdele, ono to pustí ty androidy, že jo. Ach jo. No tak to je úžasný. A ty teďko mi půjdou namrdat zase prdel. Tak místo aliena jsme teďko dostali Fantomase, to je úžasný. Nebo respektive i ten alien tady furt je, takže teď máme Fantomase i aliena. Kdyby se pořezali navzájem, na on je tady jenom jeden, koukám. Ten alien tady, ne. Ani píču, kámo. Ze šachty už mě nedostaneš, ty smraďochu.
Tyjo, to není dobrý. Sice jsem pustil to, co jsem měl pustit, takže už můžu utíst, ale... No, dalo by se to tak říct. O co jde? Tak jsme to pustili, tak by mi to mohlo ukázat, kam mám teďko jít běžet. Jít běžet, co jsem to dohajz zase řekl. Moment, já si radši připravím revolver, protože mám dost kulek na to, abych toho debilního androida odpravil, protože tady smrdí jenom jeden. Ne, zapomeň. Moment, já to budu ještě muset pustit tady, co? To je nechutný! Ty fapere, jak to ještě kape, teď jsem to slyšel fakt delikátně. Seru na tebe, kdyby ten android tam přišel a nechal se zkousnout. Ještě já to musím hacknout, no tak to je fakt. Ne! Já s tebou nejdu! Nasar si! Říkal jsem, že Fantomas... Ne! Pojď. Ty krávo, tohle není dobrý, já musím se... Já ti ukážu hysterický záchvat, ty děvko. Ty vole, on mi to po každý chytne, když použiju ten hevr, já ho musím nejdřív střelit a... BAM! BAM! Tak to bylo vedle, to byla trefa jak svině, já tady umřu! Já nechci cípnout kvůli debilnímu androidovi. To snad není už, ale ty já ho budu muset dostřílet. Ty jsi taková čubina. To snad není pravda, kolik už? No konečně, ty vole. Tak jo. Překvapuje mě vážně, že ten alien neslyšel všechno tohle to střílení, když tady smrdí v šachtě. No, co se dá dělat? Tak, aspoň něco jsme z něj získali zpátky, potřebuji nutně lékárničku, kolik jich máme, máme jenom jednu, co? Ale mám dokonce výrobky už, jo, mám toho hodně, tak to vidím, že si jich asi vyrobím víc. Dobrý, tak to nebylo zase tak špatný. Ne, co se to nalhávám, to byl posraný shitfest, tak půlka zdraví bude muset stačit. Doufám, že tady nepotkám žádného debilního androida. A to zapnu, půjdu si to tamhle uložit, kdybych to posral. Jakože určitě to zase tady nějaká nejmenovaná černá mrcha si řekne, víš co vole, seš moc daleko, měl bys jít zpátky k dalšímu save, teda k předchozímu save pointu. Administrátorská práva, výborně, máme Windows Vista nainstalovaný, to je cool. Tak, teďko jenom, aby mě nedrapnul ten sráč. Nesmrdíš tam? Jsem rád. Ty vole, já jsem se lekl, že už mě to chytlo a ono tady byl jenom vozejček. Tak můžeme utíct, to je vynikající. Jako to, že musíme utíkat, to je jedna věc, ale to, že si musíme vůbec odemknout tu možnost utíct. To už je Alien Isolation, to jsou nervy. Tak vypadá to, že tenhle alarm asi odlákal toho prasomrda. Koukám, že tady nikde asi nesmrdí. Takže kudy makám? Zase tou samou cestou, ne, zkusíme to tudy makoukat. Nebo jestli, možná by to šlo projít tady. Tady to sice, bude to naladíčkovat? Ne, ale mohli bychom jít průlezem, jestli teda vede tam, kam vede. Že by? No nevím, jestli mám zkusit svoje šance, nebo jestli mám radši jít normální cestou, ale tohle vypadá celkem bezpečně zatím. Já nevím, jestli sem dolů může ten alien, nebo ne. Těžko říct, nikdy jsem ho tady nepotkal. Tak teď jenom tady někde vylezeme nahoru. Tyjo, kde to sakra jsem, ukáž? Oh! Ha! Fakt? To bych se mohl dostat někam úplně daleko, anebo někam úplně do prdele. A pak se budu muset vracet celou tu cestu zpátky. To je takový jakože vyber si svůj jed, ale zatím to vypadá dobře. Ten alien tam bude dělat bordel někde nahoře, ty tam mají všichni, jestli tam je někdo živej nebo androidácký, tak ty tam teďko nevěděj kam dřív skočit. A super výlez. Kde to vylezem? Ty vole, to se zbavím někde úplně mimo. A už to vidím. Tak ukáž. Kde to... No. Jsem rád, že jsme si pomohli. Urazili jsme neskutečně dlouho. No to jsem si fakt pomohl. To je úplně v hajzlu. Nyní se já tady budu po něm muset hodit tu sonickou bombu. A vypadni tamhle ty smrade. Věš? Já nevím, jestli to vůbec uslyší přes ten alarm. A že by? Chytá se nebo čmucha? Jo, dobrý, už to jde pročekovat. Hajzle. Nebo mě jde zabít. Těžko říct. Kaš? Ne, dobrý, jde to zkontrolovat. Tak jo, seru na to, už nikdy nelezu do žádných podpodlahových sraček, prostě a normálně půjdu starou dobrou cestou, kterou jsem používal předtím. Hezky se vrátím, tudyma jsem šel, takhle, přes ten operační sál, kde jsme sebrali tu lékárničku, nic rozhodně nebude zavřený a při cestě zpátky se mi nestane nic hroznýho. Aspoň doufám, je za náma, není za náma, co to je, že by to byl on, něco tady rozhodně přede mnou je.
Ach jo, to je ještě taková dálka. A já nevím hlavně, jestli se mám vrátit zpátky skrz ten průles, nebo jestli to mám risknout tady. Tady to nevypadá, že by to mělo být daleko, tak jestli tam někde bude propojovací cesta, tak by to bylo úžasný, ale jestli tam nebude, no tak to bude úžasná. Je tam? To je člověk? O ne, on mě chce zastřelit. Ta čupka. Oni tady jsou lidi. Aha, tak to byly ty výstřely. Já si dám radši tu lékárničku, protože v inventáři mi je celkem na hovno, když tady umřu. Mám ho zastřelit, nebo mám použít ten obušek, nebo... Já nevím přímě, co mám udělat. On asi po mně začne střílet, ale... Co kdyby on začal střílet? Oh. Ty kráso, to jsem dostal dobrý výstřely. Mně totiž jde o to, že teďko ten... on je likviduje je, že jo? Ukaž mi, že jo. Jo! Ten alien šel rozjebat toho parchanta, já jsem přesně věděl, že on když začne střílet, tak já sice dostanu kůlku nebo dvě, ale přežiju to a ten alien si dojde pro něj. Stej vychytralej zmrt. Tak super, kde to máme být? Tady už někde by to mělo jít snad projít. Analysis room, to bude uzavřený, co? No to je jedno, seru na to, podíváme se, stej není aspoň něco a teď to bude projít. Kůl. To je dosa fakt napínavý, jako vážně, teď když tady jsou tyhle ty alarmy a podobně, jo, ten už tady utíká. Teďko ho tam kuchne ten alien. Ty vole. Nechtěl bych být ten přeživší, oni ty zbraně nefungují zrovna moc dobře proti té černé mrše, ale na to přijdou kluci sami. To teď to někde musí projít, doufám. Kde je ten alien? Dobrý, toto snad stihnu. Jo, ty vole, on je přijel tamhle ve dveří. To stíhám. Ne, on mě nechytne, prostě teď už ne. Jo, jsme tady. Vypadá to, že jo. Vypadá nadějně. Ty vole! Sakra. Vypadá to, že ten evakuační režim byl fakt dobrý nápad. Oh, uteč. Tady musíte říkat dvakrát. Jdeme. Tady to vypadá jako zelený. Půjdeme skrze zelený. Já nevím, kudy mám běžet. Můžu se podívat? Ne, nemůžu. Aha, tak tohle je asi slepý. A tady chcípnu za moment. Aha, ono mi to ubírá normálně takhle. Ty vole! Kudy mám běžet, když je to tady zamčený? Nebyla tam někde větračka nebo něco? A teď dřív chcípnu, než se odsud dostanu. Bych si musel rychle poskládat lékárničku, ale na to nemám čas, nebo mám? Super. Aspoň teda doufám, že to do sebe stihnu ještě vpravit. Já tady chcípnu. Každej to tam rychle. Jo, super. Tak jo, je tady něco, co můžu odpad, no to je super, ale já do prdele, kudy mám utíct? Tadyhle to je zavřený, aha. Tohle není dobrý, není tady něco, čím by to šlo spustit, terminál, nebo mě tady pomalu listě utíkat životy, dental surgery, nasrat na dental surgery, tudy má, ne, tady to hoří, otevře se to, ne, ty vole, jediný otevřený dveře jsou tady a já tady kurva nevidím, to nevypadá, že by tady něco byl, o moment, co je tohle, zlez to sice, ty vole, není tady někde, já fakt teda se nechytám, sorry, ale ne, tady někde musí je poklop na zemi určitě. Není tady, doufám, ta černá mrcha, že ne. To se taky neotevřu, tak ale sakra. Já jsem asi pravděpodobně slepej, ale já fakt nevidím, kudy teďko ta pohra po mně chce, abych běžel. Nemám tady něco rozstřelit, nebo takhle? Teď asi umřu a budu se na to muset podívat ještě jednou ze širšího. Ty vole, tak ale tohle je jediný, co tady je otevřený. Počkej, co? Ne, ono to furt problikává, já jsem si myslel, jestli náhodou. Tak ale... Ne. Tak ale sakra? Já jsem asi úplně vypatlaný, ale já prostě nevidím, kudy mám teďko běžet. No, zamknul jsem ty dveře, to je dobrý, ale tady není... Já nevidím cestu.
To mi zrovna moc nepomohlo teda. No, takže já tady teďko chcípnu. No a už ztrácím své sračky. Takže jsem tuhej. No, to je výborný. To je výborný. Teďko mě to vrátí kam? Zpátky k tomu utíkání, nebo až úplně dozadu k safe stationu? Ne, dobrý, k tomu utíkání. Ne, hovno! Ne, ono mě to vrátí zase... Ach jo... No tak já teda vážně nevím, ale kudy tam mám utíkat? No moment, já to tady střihnu, dodělám ten útěk a potom ukončím tuto epizodu, takže já už to tady nevážně nedávám. Tak tohle z toho jsem si teda upřímně nevšiml. Tady vůbec nemusíte obíhat okolo. Tady hnedka... V podstatě jak na vás vyskočí ten alien, tak tady je takhle žebřík, který vás vede takhle nahoru na strom. To teda fakt jsem si nevšiml, sorry. Ale dobrý, teď už jsem, já jsem fakt jenom šel okolo a najednou se mi tam objevilo tlačítko šplhat. Jsem si říkal, tyhle, co tady chce, šplhat. No ono to je tohle. Moc hezký. Se je to bojný. Tak, teď bych vylez nahoru a nebyl by tam posraný alien. No, budeme skákat, tak jdem. Jump! Ty byl český přek. Tohle není nejlepší. To není nejlepší, ale to zvládnem Ripleyovat. Musíš mít sílu v hnátech po mamince. Protože pokud já vím, tak maminka tam visela na řepříku, zatímco jí tahala za botu vetřelčí královna ve dvojce, takže by to neměl být problém. Telefon mi ještě ubývají životy, koukám, nebo už ne? Ne, vypadá to, že už ne, to je dobře. To teda byl shitfest, tohle to byl vážně docela hodinový záhul, to se musí nechat. Pokud jste tohle dokoukali až do konce, tak teda smekám, tohle to bylo. Mělo to svoje zákysy, který jsem naštěstí snad teda prostříhal dostatečně, ale... I tak teda, jsem čekal, že se možná dostaneme trošku dál, ale tak jako... Pokud vím, tak na Indiánu, na livestreamu, tak tam měli hodinu a půl a ani nenašli tu lékárničku, takže... Jako myslím si, že za tu moji hodinu jsem já stihnul poměrně celkem solidní výkon. Nebylo to ideální, ale zase taková sračka to nebyla, tak jo, tady už můžeme utíct. Nebude tady zase doufám někde alien, protože já už toho mám vážně dost. Výborný. Moment, Seeks and Synthetics? Ne, syntetikové ne, další fantomasové ne. Já chci jenom přijet do té transitní stanice. Dát tam tu lékárničku, kterou už konečně mám a vzít si svůj... No tak to je super. Kam až se musíme vrátit? Jo, vypadá to, že ještě budeme mít nějakou cestu. To je v prdeli. Ale nemělo by to být už zase tak daleko, ne? Protože já vůbec nevím, kde jsme. Protože koukám, že tady jsem ještě asi nebyl. Jinou cestu k transitu? To mě poser. No nic, já to tady budu muset ukončit, protože já už mám dneska asi fakt dost, takže jo, jako vždycky. Díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, každý palec nahoru nebo odběr, pokud ještě nemáte, se počítá, moc potěší. Doufám, že se vám tadyhle ta hodinová epizoda líbila, pokud jo, tak hoďte palec nahoru a třeba když budu mít náladu, tak udělám ještě jednu takovouhle hodinovou, nebo i víc. A mě to baví hrát v takových delších úsecích, na rozdíl od toho Dead Risingu, ne že by ten by mě nebavil, ale tam ta půl hodinka v pohodě stačí, tady bychom toho moc nestihnuli za tu půl hoďky, takhle jsem aspoň jako prošel nějaký segment významnější, takže podle mě to je lepší, to takhle hrát v těch delších kusech, snad vás to baví a snad to oceníte, budu moc rád, vpravo nahoře budete mít jako vždy Alien Isolation playlist tlačítko, kde najdete všechny části celý této hry, Let's Play série dohranou od začátku do konce a v popisku je obchod, kde můžete koupit tričko s mým logem a taky je tam moje Facebook. Stránka, doporučuji checknout obojí, hodit like, protože tam vás budu informovat o tom, kdy vyjde další video, můžete se tam zapojovat do debata, sledovat všechny moje zmrdoviny. Díky moc, tenhle ten díl měl pořádný jumpscare, měl pořádný napětí, měl pořádnou frustraci. Tahle hra mě sere, ale zároveň se mi líbí, takže to je taková správná kombinace, Dark Soulsovská kombinace. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, budu se těšit u další části, která snad bude co nejdřív a nazdar!